Tohle Techno Bulldoga od firmy Smith & Wesson, už jsme si tady představovali v Droppoint verzi. Tohle to je verze tamto. Neobvyklej, teď nevím, tyjo, do mě obráceně. Pojistku proti otevření. Zejména ten způsob toho otvírání je velice atypický. A ne, že to má připomínat závěr pistole, ono to ten závěr pistole připomíná. Celá rukověť připomíná část hlavní a závěr pistolí Smith & Wesson. Obráceně to nefunguje, je potřeba použít liner lock. Je jasný podle těch zoubků, které na tom liner locku jsou, že ta zavírací fáze musí proběhnout běžným způsobem, ne jako ta otvírací. Tamto čepel v tomhle případě je to skoro až takový speed point tamto, obou strany tamto. Co zajímavý nůž, tady je rozbíječ oken. Široký klip, sympatický. No, pěkně využitý prostor pro logo firmy Smith & Wesson. Zajímavý, atraktivní nůž. Rozhodně vzbudí pozornost, pokud ho někde vytáhnete.